Čau, Pavle. Čau. Jo, Nugget je náš kouč, no tak to určitě. Kurva, Pavle, ty mluvíš přes hrníček, vole, zase? To už seš jak náš pitlejder. Ne, přes webku mluvím, no. Proč tam není Kejla v banu? Mám takový pocit, že tyhle bany jsou silně nastavený na to, aby se Skywhiteovi co nejlíp hrálo. To je na enemy tým, který tam mají nejpikovanější tyhle čempy. Dobře. Pavle, náš kouč ti chce něco vzkázat. Ne, já ho nebudu hele buzerovat hned ze začátku. Já si počkám na jeho výkony a potom to zhodnotím a uděláme si analýz desk. Dej mi to, Morde, hajzla. Já to budu penetrovat všechno. Hlavně je to free linka, si myslím, když nedostanu vygenkováno proti těm tankům. Nestartuj na našich hotelech, pojď na botside, protože jejich Rek'Sai bude startovat na botlince a ty musíš countergenkovat to plane, jinak víme, jak to skončí. Hele, tohle je Clash, já budu respektovat enemy junglera, jo? Teď nehraju, abych si zahrál, teď hraju, abych vyhrál, takže budu nad tím maximálně přemýšlet. No vlastně nebudu, nedal jsem si Mad Monk. OK, hit Q. Ten Maokai mě nerespektuje. Tak je to strom. A nevím, jestli se snaží... Budeš na levelu 3 na top lane? No, asi jo. Jakože jestli mám získávat prio, nebo ne? To jako budu mít passing k topu. No ten passing jsem právě řekl, že takhle, aby to dal přímo na top. Ty vole, ten Maokai... Aha. Na to AD to flipuje. Je to GG, pušuje se mi linka. Máš dvoje divé? Jelink máme v pohodě, takže to, že jsme v cítli parky. Tak mě nemají ani nějak takovou... Chceš pomalej! Já jsem věkoval top lane, ta mid lane, vole. Aha, tak to jo, no. Tak ty jsi říkal, že budeš na tom topu. Už jsem tady měl junglera, sebral mi flashíka. Ale dobrý, jsem v pohodě. Jestli přijde znova, tak můžeš countergank. Ten Maokai je v hovnech totálně. Ok, ty rozhledneš to tady chvíli. Naplačený na svou vlastní věž. No. Ten Maokai je na dive. Jo, ale nemá flash už ani. Ten je nějaký level behind. Nemají flash. Dobrý, blokil jsem to bohra. Jako já jsem skoro měl toho druhýho, bohužel to nějak přežil, no. Ta věž bolí. Já už po mě nějak vybíhá, čověče. Okej, dobrý. Já už potřebujem půlku levelu a pak budu mít ulti. No, pak to bude v klidu. Nechceš si platit, okej, okay, nevím. Pojď. Takže byste tady potom mačky rovně, já mám to v krizu. Já jsem resetom, tak já půjdu z linky. Ježíš, to je, pane bože, to je bronz, normální bronz tenhle tým. Hnidopích, neznám Mordy, Kaiser W. Botlinka chybí a resetnul krtek, okej, okay, botlinka je na Drake. Teleporty na topu nejsou, takže vynechte mě z toho. Já budu dál tlačit na jeho věž a budu ho nutit se cítit blbě. Pojď, když nám pomůže Johnny, tak by to mělo být free, oni už mají flash asi jako, tady je Varda, no. Ale tak projdeš normálně, no. Když budeme dobře kajtit. Kde tam je ne, já tam budu později. Já budu vidět. Tady je ona, jo? Já mám šestku, takže můžeme divovat. Nevermind. Nice, že jste přežili, čověče. Jon resetnul. Jon je tady, jo? Tady. Ultím tady. Ok, voda. Nice, well played. Bože, my jsme taky hrozně dobrý chvíle video přeš. Yes. Pavle, ty vole, ten top lane o 30 CS a head, to je legenda. Náhodou jo, zkus ho nerejmovat. Pozdě. Tak nic, tak ho zabítám, dobře. Nechtěl se, aby recallnul nebo tak něco, ne, taky vůbec nevnímám, mám rudý oči, ty vole. Bacha, já tam nejsem. Ten mám zaplačenou top lane, tak moc tak je, jo, aha, on je tam zkoumit, tak to jo. My můžeme brusnout Rek'Sai, tak já jdu, no já tam nebudu, já jdu na linku rovnou. OK, Malka je. Nemá aftershot už. Nemá nic. Nemá já ho flash, zachlenu... počkej, možná má flash. Ještě trošku mu dej. OK, nevermind, on vyflashoval. OK, tady jen, ne? Bohužel flash. No, jde to Malka je zpátky na topu. Jdu na bot. Bacha, nevíš, kde je krtek. No to je mi uprdele, mám účko. Je za mnou, je za mnou. Přijde krtek, já budu rád. Já si dám kill na někom jiným, než Malka je velice rád. On bude u botlinky, on má aperetko a řekl bych, že budou tady. Na svém to byl taky, já jsem se nadíval. Redko jo, má za minutu. Tak víš, že na feeděný mám tady plina na midu s krtkem. Jo, tak pozor, budou tam všichni. Já neviděl, že to je krtek, no.
Já myslím, že je někde tady, no. Ale chtěl by to TP asi. Tak tam jdu, no. Pájo, můžeš někam oproti? To je Varda, oni nás vidí. No, I don't think so. Jako, kdyby sportil, jak máš tripo, ty vole. Kam mám naportit, já... Tady máš Vardy. To je daleko, já se bordeka jí Ona vytíkala. To máte, zapojď, ne? Tíro, to máš. To vypadíte, máte Conqueror. Může, ty seš tak hrozně dobrej. Nice. To dáváš sám, ne? Já zabiju toho draka. Jakože příště aspoň auto takový trošičku tu Kaisu, já jsem rád, že ona vytíkala aspoň na tu pasivku, já jsem jí vám vytíkala. Máme smysly, let's go, hoši. Já nemám. Teď musí portit. Prosím, zafrem. Bohužel, já jsem na to fight, takže já mám moc. Ne, Pavel to vyfightí, ty vole. Jako, Pavel je velký. Ale ten morde hajzle, ty vole. Pavel je macatej, no. To je balvan ve školce, vole. Jo, máme to. Toho dobře krmili, to se mi líbí. Jasně. O můj bože, ten reset ještě, to bylo krásné. No jo, je to over. No jako, dostali stomp, kluci. Nule. Trošku, no. Já už se za supporta dávám 1v2. Pavle. Účko za 9, mám. Kliknem to? Svein má účko, pozor. No, a Svein je 6, ty vole, však vcípne auto tak pomalu. No ale bude se healovat. Tady letí auta, no. Okej, okay. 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 To musím, no. Okej. Okay. Já se zdi hýluju, to mě poser. 47% win rate hrdina, vole. Oni ho ještě budou buffovat další patch. Jooo! Stejně jako ty liče. Tohle baka to bych jel, jo. Má finál toho Twitche, co uchyl. Aha, ty jsou hodně uchyl, já to jsem vědět. Jako ty buffy na Twitche nepobírám, oni buffujou AP a AD Twitche na jedno. Aha, jo. Není to ráno busty teďka. No je to kurva buster a ještě to buffujou. Oni chtěli buffnout AD Twitch, ale buffnuli oba, protože buffnuli attack speed, slow a... Aha, já mu dělal jenom to tak. Ultimátky. Oni jsou úplně vykouřili. Oni totiž chtěli udělat to, aby se hrál víc AD, zase než AP, ale oni mu nesnížili AP skilling, ale přidali mu AD, takže vlastně to jenom buffli. Dáváme hra, dá se botlane, ne? Mhm. Můžeme. No, to dají surrender asi. No ještě dobré. No i když jako... Mají docela dostěky. Já to stavně. A, my bad. Okej, okay, možná přitáhnu. Ty pičo, ty jdeš deep, real deep. Jako, můj jsem backup půl, OP. Jo, aha, oni tě nemůžou zabít. Ale asi ne tolik. Mám málo itemů. Dobrý. A tak. Mě by zajímalo, jestli teďka dokážu wipenout. Já bych to podle mě jako flipnout. Dělej, že dostáváš a třeba i wipe. Chudá krtek, vole. A teďka se odjedu. Já se překlik. Jsi zahodil Maokaje, ne? Jo. Unlucky. Ani ho nezabiju, protože je to tanky mrtká. No ale teďka si zabiješ celý tým pomalu. Ty Koda. Pičo, kdybych chtěl vykásit to kvěčko. Ok, ale mě tady Dreamer kobere můj highlight play. Ahoj, dneska mi dopravka vzala v Poušově řidičák, tak vím jak se cítíš, když dostaneš ban. Jestli jsi potřeba řidičák na to, aby si se živil, že jsi třeba taxikář, nebo kurýr, nebo tak něco. No, tohle tak, se mi nelíbí. Tak asi mě. Se cítíš nějak podobně, no. Ježíš, já zase prohrávám proti Turetě, ty vole. To good luck in esports tam. Jakoby... Já to nepožil ten item, já jsem vypustěnej, kámo. Pojďme to prostě endnout. Ten item mě tak strašně moc healuje, co to je no, za však, píču. No však, já ti to říkal, Pavle, že to je broken. Co to do píči je? A to ještě nerfli od 5%. No jako, díval jsem se, no. Ty vole, kámo, čumte na toho Skywhite, tak to přijde. Pojď Skywhite, jdeme. Not lucky. Já dostal naflešovánu. Já... Ale já ho zabil. já dostal božskou mrtvici asi, ty vole. Mně se to líbí, já jsem ho zabil i přesto, že jsem umřel. Ten je vyžírka, ty vole. To čím pamiluju prostě, si secure kill, ne secure. Můj kill. Takže oni udělají všechno, protože trhli mě. No, jo. Au, kámo, ten Jonáš je broken, ty vole. Jo, ten Jonáš dělá... A on ještě ke všemu staví Kraken Slayer prostě, I don't know man. Ty asi to musí hrozně užívat to ADCčko. No, úplně. No vyhráli jsme videohru. Chudák support tak mid, já jsem dělal svůj job a ne. No správně. Já jsem měl... Na levu jedna jo, ale... Já měl Kuda, 10... Já jsem tak chtěl hodit Pavla do té fontády. Wow.
A počkej, nejen důjte to, já si dělali všechno. Aha, teďka se pavil. Někdo nedá pentu, tak... Ty zóny je, ne? To je hrozná sračka. Masakra. Já jsem to bude polomit, jak to jste určitě kejde. Dívej. Ah, fuck. Pokud si prostě někdo nedá pentu, tak nesmíme endit. Ty vole, kamo! Ale Mark, ale minioni. Ještě můžu psát? To je rozbitý ten chat. Vidíš to, týl, jak nám krásně vyšel plán, já jsem měl 10-0 early game. No, nice, výborně, takže já si myslím, že Nugget jako coach je neodmyslitelná součást nyní každého kleše. Aha, já bych počkej, ty tady s náma seš Nugget, eh? Jo, Pavle, já ti chci jenom říct, že 6.30 si měl 52 CS a měl bys těch mít 69. Já si myslím, že průměrný člověk by měl dosahovat 170 cm.